Ahoj, zdravím vás z Jihlavy, tentokrát to bude na téma gastronomie jihlavská, tak já jsem tady první den byl na obědě v restauraci, kde měli jídlo mdlé chuti, navíc během oběda to tam začalo tak jako nelibě vonět, lépe řečeno byly cítit toalety. Druhý den jsem byl v restauraci, kde byla neskutečně pomalá obsluha a nevšímala si toho, že už máte dojedeno, dopito, chtěli byste třeba další jídlo, další pití a zapomněli přinášet příbory. Třetí den jsem byl pro změnu na obědě v hospodě, kde zase byl takový hrozně vydýchaný divný vzduch. No a dneska jsem byl v hospodě, kde to bylo čisté, jídlo bylo dobré, nesmrdělo to tam, nicméně když jsem si objednal, tak to trvalo 20 minut, než mi přinesli polívku a potom půl hodinu, než mi přinesli pizzu. Takže nemůžeme se po takovýchto zážitcích z gastronomií v České republice divit tomu, že Češi, když občas vyrážejí někam do světa, takže si sebou prostě berou raději hřísky a že si je potom sní někde na lavičce v parku. Takže dobrou chuť, nezapomeňte tohle video sdílet a dát like. Čau.